Ahoj judisti, máme tady první video z poskladí si judo a to o písmenku je. Věřím, že všichni umíte už věci na písmenku je, ale opakování matka moudrosti. Začneme prvním a to jsou slovíčka a slovíčka tam máme rei, což je judistický pozdrav, seiza, judistický posed, hajime, což znamená začátek cvičení, začátek her nebo začátek zápasu, mate, konec her, konec zápasu, konec cvičení, obi, což je judistický pásek a judogi, to je kimono. Tak, dále tam máme ukázky a z ukázek si nejprve ukážeme první věc a to je, jak si správně zavázat obi. Obi dáme na půlku a tu půlku přiložíme na pupík. Otočíme pásek kolem sebe a máme dva stejně dlouhé konce. Ty dva konce překřížíme a teďka tady tenhle ten překřížený, ten vrchní konec pásku, ten co je nahoře, tak ten provlečeme ze spoda přes oba dva pásky, nejenom přes jeden, ale přes ty oba pásky ze spoda takhle nahoru. Utáhneme a teď už uděláme jenom suk a máme judisticky zavázaný pásek. Tady je taková trošku rada, je to tady takový hladký. Tak, jdeme dál. Další věc je seiza. Tak. Předtím ale než si ještě ukážeme seizu, tak si musíte připravit co? Musíte si připravit správné dojo a v dojo je tatami. Nám bude stačit, když si tady dáme deku. Když budete chtít mít trošku měkčí tatami, tak si dejte klidně dvě, tři deky, nechám to na vás, jo? Takže seiza. První věc, začínám tím, že si klekám na levé koleno. Potom si klekám na pravé koleno, překřížím nohy, dosednu a ruce mám na stehnech a jsem rovný, dívám se dopředu. Potom vstávám tím, že nejdřív jdu na pravou nohu a až potom na levou nohu. Tak, super. Další věc, co tady máme, tak je kotul dopředu, kdy začínáme z dřepu, položíme ruce na tatami, bradu sklopíme, uděláme krásný rovný kotul dopředu, už si nepomáhám rukama, ani se takhle nerozebírám, jsem pořád krásně schovaný a zabalený. Další cvik je kotul vzad. Toho cviku je nejdůležitější, abyste měli dlaně u uší a lokty neměli od sebe, ale lokty měli u sebe, protože potom se z těch rukou odrážíte na nohy. Krásně na nohy, komu to ještě moc nejde, tak může nejdřív na kolena. Takže si připravte své tatami doma a ať už.